počkej, on to možná u těch hledá tady. To je pašák, super. Thank you.
Odstup. Ty ruce nahoru. Lehni. Hlídej. Ne. Celý to je. Lež. Ty ruce dolů. Co jsi tady dělal? Co to auto tam má? Jasně, jdeme od něho až k tobě. Já ti říkám, že jsi to auto ukradl. Dej si pozor na něj. Drž ho! To je ono, kluk, výborně. To je dobře. Ty vole, mám zdechla. Bacha, prosím, ti nestáhne tam někudy. No právě.